vítejte u dalšího dílu ze Seriosa, máte se na pechy. Jus. A to je druhý díl. No, z kolika? No, tak já myslím, že ten poslední level, tak trvá tak hodinu, než ho přehrájem. A s tím naším umíráním. Jo, tady je hodně tak. Tak, koukal jsem na minulý díl, jak se to trošku seklo, takže jsem zkusil nahrávat na 60 fps. Takže tohle už se sekat moc nebude. Mhm. Tak tady je takový překvapení na milíčka dobrý. Ten nápis tady je, ty chceš přeložit. Já už jsem přeložil. Tak a jdem. Pustil Spider-Man. Víš co myslím teď, jak to tam bude. Hodíš to tam do editu? Jo, tak mi pohřekneš. Vydeš, anda. Tady to vyvraždit. No počkej, nevraždí to, nebudem kazit pocit ze hry. Jdeme. Kašlem na to. Nejlepší prostě je ty. Tak, kde se vraždit, no. Takže teď se musí, tady do boku, hele došlo. Vlevo nahoře se ukazujou body, kolikrát body za 10 000 se můžete oživit a řeknu vám, že tak 2 miliony dokážem dát. Jo, na konci jo. Na konci to je ta nejhezčí věc. Jo, tak já to neslyším, to je dobrý. Neslyšíš jo. Asi nejlepší muzika pro tuhletu hru, když tam bojujete, když to pak ten miliardy nepřátel s tím rotačákem, tam jdete prostě jako největší bůh a vraždíte to tam, to je úplně nejlepší. Takováhle hra tady dlouho nebyla a je proto tuhle hru miluju. Úžasná. Proto ji hrajem. Přesně. Hele, Milan nemá šanci. Smula. Já nechápu, jak je to může zabít, prostě jen čapne za palici a Jolo. No vidím. Jo, tady vlastně bude ta tajna Broxa, pak to ti ukážu pak. Už vím, kde je, víš jak jsem to hrál poprvé, jak tady byla ta tajna dvouhlňová brokovnice. Na stropě tady někde. Tak, Milane, pojď sem. Počkej, tady zavím pouka. Vidíš ty dveře? Okej, okay, já jsem se to tady, no. Tyhle ty, no. Hop. Jsi tam vlez. Pro lidi nima. Žiž, to je dobrý, tě. A máme druhou nejvíc OP zbraň ve hře. Vlastně třetí. Ne, čtvrtou. Na kosti. Jo, na kosti. A na harpě. Prostě normální střelnou zbraně, raketomety, bazuky, SBC, kanony, devastátory se je počítají. Tady nic vlastně není. No počkej, tam bude pak přepínač na tu tajnou místnost a ta bude tam vedle. Tady, ne, ještě o jeden dál a tu musíme tudy. Tam je na zdi takový... Škoda mi to nehraje. Ne jo, ty máš vyplý zvuky nebo co? No, nevím, to je jedno stejně. Tady Milane. Tady rozmlátíš tohleto, tady to aktivuješ a pak kousek zase ti otevřu tajný dveře. Vidíš? Hele. Na to natlíhle zbraní miluju. To je všechno, ta místnost, co bude pak vzadu, tam bude laserovka. Tady je někde. Jo. Tudy. Ale jo, dvouhlňová Brox je prostě nejvíc. Armor. Let there be light. Složíme text opět. Jo, vidím. Kufu? Jak říkám, ono to takhle nedává smysl, ale když to pozbíráte úplně všechno, tak vám to pak udělá takový příběh.
To se fakt sbírat nechte. No, dobrý. Mají seriózní ksicht. Nejlepší. Nejlepší, že dostanem tam to ukazovátko. Je, ať, víš, jak jsou tam ty paky, ty dutohlavci. Tak achievement, že když na to vyčaržuje, tak se na něj pověsíš tím ukazovátkem a budeš se za ní vozit, a to je achievement. Nesprintovat a pouze kladiva, pak by se neměli objevit. Kromě těch motorek. Přesně. Tak, teď. Tady by někde... Oh. A on čo po tobě? Ale brokář. Jo, Milane. Ty. Jo. Běž první, nebo to se zavřelo? No. Tak počkej, já to proběhnu, se pak může o to. Nevím, kam jsi zmizel. No, tam to projdeš, tak pak je. On to, to je jako takový flashback jenom. No to bylo tak později, to bylo tam později. Dobrý, myslím, že už bys mohl. Co objevilo? Tada! Kde jsme vůbec našli tu laser gun? To není snad ani. Ne, to tohle je ona, akorát. Jo, další varování, my tohle nebudeme natáčet se jich vzájemně, já nemů... Kooperační sejvy se nemůžu ukládat, to znamená, že my ohrajeme určitě po čem myslí, když to vypneme a znovu zapneme. Tak se nám budou mít jen předem určitý počet zbraní a jejich munice, to znamená, tu laserovku pravděpodobně mít nebude. No, protože jsme celý na jeden zátah nedali. To je samo to by bylo moc umírání. A moc rageů. Kde je ta posouvací socha? Brokaři. Počkej, spas, tady jsem minuli sochu. Tam byla taková jakoby hlava s fingem, co to bylo. Jo, to je tady někde, já mám se posunout a zatím bude schovaná elektřina do KT. Do kovnici mám. No vidíš, já taky. Jo, to je zase na první. Tady je ta, no tak se to minuli. A vrátit se proto nebudu, proto trochu elektřiny. No to možná bude ještě kousek dál, uvidíme. A se bylo tu přesně, tady to vypadá všechno stejně. Ne. Jo, no, už to tady halušky prostě. Tak se to minule, ale nevadí. Trocha elektřiny nikdo nezabije. Kámo, kam jdeš? Jo, a tahle hra má kooperační kampaň pro 16 hráčů. Píš, jaký by to byl bord. Už. Umíš si představit, kdyby to běhalo 16? Ne. A ten konec by se to hodil k tomu konci. No neříkej. 18, 16 SBC kanonů. Nebo počkej, ta socha možná bude tady, ono to... No tak se to minulý, ale nevadí. Tady mají taky dobrý zvuky.
že zmačte prostě tlačítka, koukni se na ně, oni jsou fakt uchylové tyhle ty. Klonovaný voják, shotgunner. Škoda tady byla, teďka tady byla docela dobrá muzika. Milan, až to je, ještě to jaký použije, dám ti stránku, na který jsou všechny ty soundtracky. Jakože klidový i bojový, ze všeho, i na boss fighty. To jsem tím myslím na ten metal. Dobrý je, tyhle ty jsou docela blbý. Vždycky zařvou, když vás uvidějí. Pavouci, au. Možná měl svou útočnou pušku nebo něco podobného. Tak jedu pistolku. Je, tady bude ten. Milane, na tamtu věc, co bude teďka, berem ten tu laser gunu, hodí se. Kde seš? Jo, jsem tady. Jdeme. Puťa. Co to bude vůbec? Tohle. Krabík. A jedem, vole. Přesně, oh fuck. Au. Kretén má vestavení rotačáky. No, teda moc toho nevydržel. Tak když jsme dva. Že jsme taky byli dva. No, jenže zase mě dali zergany. Motorky. Tohle už bude konec. Točím. Otoč. Ukaž to ještě, jo, tak nic. Takže to je další díl z tohohle tý série, jaký se s váma loučí. Čus. A u dalšího videa, čau.